Ale myslím, že si můžeme v klidu všichni usadit, protože nás čeká první ukázka kung fu. Vítám tady Lachmana a Šímu. Tak, teďka v podání Martina Lachmana, Petra Šímy, můžeme vidět představení tradičního čínského lva. Většinou toto představení je vždy důležitými závody nebo na tradičních slavnostech. Lev, i když nikdy nežil v Číně, tak Číňané si představovali lva takto. Je to symbol síly, to znamená, že měl vždycky bojovníkům dodat sílu, odvahu. A proto před důležitými závody nebo při jakýchkoliv slavnostech vidíme představení lva. Lva můžeme vidět v podobě takto obyčejného, anebo s perlou, za kterou se honí. Můžeme vidět i představení draků a dalších podobných mytických zvířat. Nicméně lev je velmi důležitý při každém bojovém klání. Vlastně možná můžeme ještě pro diváky připomenout, že i v této disciplíně probíhá mistrovství světa. A byli jsme několikrát svědky, když jsme byli spolu vlastně na výjezdech s reprezentací, konkrétně v Singapuru a v Číně, kde jsme viděli ty špičkové týmy, co vlastně dělají, jak skáčou na těch 10 cm prostě překážkách. Přesně, a dělají tam opravdu neuvěřitelné věci. Ano, ano. Na vysokých kůlech, překážky. Martin Lachman a Petr Šíma, to jsou z Berouna, jsou dlouholetými členy federace a pokaždé se zúčastňují tohoto představení ve formě lva. Jak Martin Lachman je dlouholetým členem federace, jak jsem již řekl, ale je také bývalým úspěšným reprezentantem a hlavně se soustřeďuje na učení tradičního Shaolinu. Samotné Číně každý lev, každá škola, každá provincie má svoje vlastní barvy, vytvářejí si svýho vlastního lva. I ta hlava, kterou vidíme, ona, jak vidíte, může mrkat, může se pohybovat, dávají si opravdu na tom záležet, je to celoroční učení. A jak říkal tady Zdeněk, opravdu je v tom i klání mistrovství světa, mistrovství Číny a jsou tam akrobatické kousky. Krásné představení, tak doufejme, že dodají odvahu a sílu dalším bojovníkům.